Já jsem si sebou vzala takovýhle papírek. Jsou na něm napsané dvě slova. Takovýhle papírek jsem dostala od paní doktorky. Na něm je napsaný Hodgkinův lymfom, pro vás vzadu, co to nevidíte. Je to rakovina uzliny. Do té doby, než jsem tenhle papírek dostala, jsem byla úplně normální holka. Milovala jsem svoje kamarády, školu, no školu zase tak moc ne, ale dostala jsem stipendium na anglickou školu, což byl můj sen. Těšila jsem se na další mistrovství světa juniorů v bruslení. Chodila jsem po ven s kamarádama mezi lidi, že jo? Na tajný párty třeba. A pak najednou bum, tady ta zpráva. Dokážete si představit, že najednou musíte přestat dělat všechno, co vás do té doby baví? Vlastně já jsem musela přestat chodit do kolektivu a kolektiv se počítá ne 150 nebo nevím, 200 lidí, jako koncert třeba, nebo tady tenhle happening, ale kolektiv, kde je více jak 4 lidi, takže jsem nesměla do restaurace, do metra, nesměla jsem vlastně víceméně kamkoliv, kde je více jak 4 lidi. Také jsem musela samozřejmě přestat s bruslením, protože jsem měla zakázaný jakoukoliv fyzickou zátěž. A vlastně po tady té zprávě se se mnou rozběhnul takový nemocniční život. Já tomu říkám nemocniční život, protože vlastně to je úplně jiný než realita. Abych vám to zilustrovala, je to co nejvíc přiblížit. Je to jako když máte nabitý diář, což já sklerotik mám. Každý den minimálně dvě věci, ten nabitý diář vezmete a vyhodíte do koše. Najednou vlastně není nic důležitějšího než zdraví. Je úplně jedno, jestli budete ke kadeřnici, nepůjdete. Prostě zdraví je na prvním místě. A je takovej, najednou jsem měla tady ten koloběh kontroly, minimálně odběry krve jednou týdně. Operace, chemoterapie, léčba prostě, co zahrnuje, různý vyšetření, furt něco, pořád. Takže ten diář se naplní takovýmhle věcma místo těch normálních. A vlastně léčba. Já to budu muset zestručit, protože tu jsme tady byli celý víkend. Měla jsem nejdříve první dvě operace, potom jsem měla 6 cyklů chemoterapii, 20 dávek ozařování. Jenom pro vás chemoterapie je, vám dávají chemii do kapaček, přímo jakoby, to je přesně tady tohle nahoře. Radioterapie je ozařování, to je něco jako delší, nebezpečnější rentgen, dejme tomu, zjednoduše řečeno. A vlastně potom jsem se dostávala do normálu po léčbě. Dostala jsem se do normálu, začala jsem znovu chodit do školy, začala jsem znovu bruslit. Jak psychicky, tak fyzicky jsem se pomalu dávala dokupy. Trvalo mi to přibližně tak rok. A v září minulého roku jsem se dozvěděla, že se mi rakovina zase vrátila. Takže zase jsem se dostala do toho svého života nemocničního. A měla jsem naplánováno 6 chemoterapií a transplantaci. Jenže víceméně, vzhledem k tomu, že se mi vrátila ta léčba už po druhé, tak všechny ty chemoterapie byly silnější, bylo mi hůř, všechno jsem jakoby zvládala hůř, protože ta léčba byla silnější. A měla jsem samozřejmě i nějaké komplikace, což jsem při té první víceméně neměla. Třeba například, když máte, kdykoliv máte horečku, tak to musíte sebrat a jet do nemocnice, protože vám dají nitrožilní antibiotika. Takže já jsem měla vlastně připravený doma kufr, protože jsem nikdy nevěděla, kdy přijde horečka, kdy budu muset vzít ten kufr a jet do nemocnice.
To bylo třeba 25. po prosince po Vánocích. Dále, ale vlastně všechno, jakýkoliv nechutenství, bylo víceméně, když se na to koukám také zpětně, nic oproti transplantaci. Transplantace, já jsem měla transplantaci kmenový buněk. To je, kdy vám vybijou vaši imunitu úplně na nulu. Musela jsem být na izolaci, byla jsem tam zavřená 5 týdnů. Vlastně já, co si stěžuju 5 týdnů, někdo tam je 5 měsíců, že jo? Nesměla jsem si sebou víceméně nic vzít. Já nesměla jsem na nic šáhnout, protože to obsahovalo bakterie. Mobil jsem měla zabalený v igelitu. Hygienu, nebyla tam žádná hygienické zařízení, takže jsem se umývala žínkama, který jsem namáčela do antibakteriálního mýdla. A vlastně podle té léčby, celá ta léčba mě vlastně samozřejmě, myslím, že jsem během toho mýho nemocničního života na jednu stranu trošku ztratila identitu, protože samozřejmě jsem nesměla dělat to, co mě bavilo. Dnes taky, když jsem se třeba koukala do zrcadla, jsem se říkala, kdy to vlastně nejsem já. Jako samozřejmě jsem to já, že jo, vím to, já nemluvím pro nikoho cizího, ale neměla jsem řasy, neměla jsem vlasy, neměla jsem obočí, já to jakoby s člověkem udělá strašně moc. Ale na druhou stranu jsem našla jakoby tu podporu v rodině. Strašně mě podrželi kamarádi a rodina. A třeba představte si, že nějakýho rodiče, jaký rodič může být rád, když je na ní dítě protivný? Moje máma byla, protože když já jsem byla protivná, tak to znamenalo, že mi je líp, že mě není zase tak blbě. A takže moje máma byla ráda, když jsem byla protivná. Víceméně jsem měla vždycky to nejlepší z toho nejhoršího. Víceméně, já nevím, třeba ta transplantace, mohla jsem mít transplantaci místo kmenových buněk, kostní dřeň, vin, nebo což bych byla třeba ještě teďka v nemocnici. Ale měla jsem třeba, jak říkají, máš vlastně tu nejlepší rakovinu, protože se jako dobře úspěšně léčí teďka v téhle době už. Ale na druhou stranu, myslím si, asi se možná ptáte, jak jsem to všechno zvládla. Nejvíc klíčová byla pozitivita. Jak už jenom kvůli tomu, abych pro mě, že jo, abych se z toho nezbláznila, tak kvůli mým blízkým, protože jsem si všimla, že vlastně, když já nadlehčím situaci, tak jim se vlastně uleví taky. Jak když se táty ptali, jak se máš, on říká, no, jste docela dobře, tak já se mám taky fajn. Takže věděla jsem, že prostě, jak to já budu brát, bude ovlivňovat i moje okolí. Za tu cenu jsem musela být pozitivní, nesměla jsem nic dávat, že jo. A taky mi strašně pomohly tím jakoby přístupem ke mně. Že když se ke mně oni chovali, jako viděla jsem to v jiných příkladech, když prostě se lidi chovají k nemocnému člověkovi vážně jako k nemocnému, tak se o to nemocněji cítí. O to bych mi bylo potřeba víc hůř. Prostě když se ke mně chovala jako k normálnímu člověku, tak jsem se i psychicky chovala, jako by cítila líp. Víceméně mi tady ta léčba mi to hodně vzala. Ale musím říct, že mě to strašně obrnilo. Strašně to obrnilo do budoucího života. Nejen jako by z jistého slova smyslu mě to i posílilo. Myslím si, že třeba jinak řeším problémy. Když mám nějaký problém, tak si řeknu, OK, problém, dá se to vyřešit. A jestli jo, tak se sebrat a udělat to. Jako dělají dáma holky, nebo jako to máš řešit děti. A když je prostě problém, který řešit nejde, tak se tím nenechat stáhnout dolů. Prostě samozřejmě postavit se mu, říct si, OK, dobře, takhle to je, smířit se s tím a posunout se dál
a nemrhat prostě zbytečně čas na něčím, co vlastně není zase tak důležitý. A chtěla bych to zakončit mojím receptem na pozitivitu. Za prvý, jako jsem říkala, práce vždycky z toho nejhoršího to nejlepší. Koukat se, jestli tam vůbec něco pozitivního je a vždycky se prostě zaměřit jenom na ty pozitivní věci. Za druhé, když děláte chyby, každý dělá chyby, jsme lidi, že? Nenechat se těma chybama jako vstáhnout, spíše brát jakoby zkušenosti a poučit se s nima, chybama se člověk učí. A dále si uvědomit jakoby důležitost věci, vážit si každodenních věcí, které bereme za samozřejmost často. A jedině díky tomu, že si vlastně budeme vážit toho, co máme, budeme upřímně šťastní. Myslím si, že když je člověk pozitivně naladěný a šťastný, tak dokáže překonat všechny různé životní překážky levou za ním. A to je asi ode mě všechno. Dneska děkuju.